Koronavirus mění taky postupy při výrobě autobusů. Hlavně v interiéru přibývají ochranné prvky pro řidiče i cestující. Konstruktéři se soustředují třeba na podobu kabiny, umístění dezinfekce anebo na proudění vzduchu. Sedačky, dveře i volant zůstanou, to ostatní se ale v kabinách vozů mění. Virus sám se stává spolukonstruktérem interiéru autobusu. Třeba kabina řidiče. Vyžádá si úpravy. Máme i kabiny, které nám umožňují zakrýt i prostor dopředu. Jo, to jsou to takzvané protiteroristické kabiny, ale v tomto případě bychom mohli říci, že by mohly dobře sloužit i pro ochranu proti koronaviru. Ten vzduch je směřován z kabiny řidiče ven. Šofér do značné míry dýchá svůj vlastní vzduch, je chráněn, má de facto vlastní bublinu. S improvizacemi při úpravě kabin nebo se zaslepením sedaček igelitem a lepicí páskou, jako dosud za epidemie, je konec. Cestující si taky budou muset zvyknout, že tlačítka dotyková se změní na bezdotyková. Signalizace kočárku pro vozíčkáře. Princip je ten, ruky, ano. dejme tomu na centimetr, s tím, že se to sepne automaticky. Například tohle je zrovna jeden, který hlídá zavření kabiny. Přibudou taky dávkovače na dezinfekci. Ty konstruktéři umístí sem na tyče u vchodových dveří. Bezdotykový, to znamená, stačí vložit ruku, získáte dávku dezinfekce. Technici vymýšlejí, jak ochladit vůz a zabránit cirkulaci vzduchu. Vylepšují metody čištění, třeba ozónem, zkoumají nanomateriály, které viru zabrání držet se na povrchu. Hlavní je zbavit cestující strachu z nákazy. Dopravní podnik v Hradci Králové měl velký úbytek cestujících, bylo to zhruba ve výši 90%. A samozřejmě, že dneska potřebujeme dostat všechny cestující zpátky do autobusu. I v konstrukci a výrobě autobusů platí, co tě nezabije, to tě posílí. Vlastimil Vajner, Česká televize.